Nazdar lidi, já jsem Tom a vítám vás u 95. dílu mojí Let's Play série ze hry Minecraft. Já doufám, že se vám líbí předchozí díly a v dnešním díle se teda pokusíme udělat design tam dole té naší chodbičky a je mi jasné, že to celé nestihneme, ale proto, aby jsme dneska mohli dělat design, tak jsem si musel offscreen připravit několik věcí. Takže natěžil jsem tady trochu asi stack a půl, zbytek už jsem měl, dřeva. Plus jsem spotřeboval kdyby tady tu lopatu a natěžil jsem trochu písku, takže sandstoneu máme taky dostatek. A dal jsem přepalovat, to tady ještě nemám. To bude asi tady. Dal jsem všude přepalovat po jednom staku, jak vidíte, kamínku, takže máme jak kdyby dostatečnou zásobu si myslím, tady těch kamenů bych si vzal aj víc. Udělám si s nich rovnou ty briky, protože těch bude asi nejvíc potřeba. A tady vyberu ty... A železo, výborně, to tady ještě zůstalo, já jsem to, jo, to si pamatuju. Já jsem to offscreen nevybíral, to železo, protože jsem chtěl. To bylo vlastně z toho, jak jsem předminule offscreen těžil, tak... Co to je? Nám přebývají čtyři ty. Blbec. Jo, tak já vyhodím toto. Jak jsem teda offscreen těžil, tak mi tady právě z toho vzniklo tady ta bedna. Jo, a toto jsou vlastně věci, které jsem měl u sebe, jo, takže toto jsem měl u sebe, když jsem minule končil díl a dal jsem, jak kdyby tady všude přepalovat, jo, tady je to zlato, tady je železo a tady je taky železo, jo, a tak to teďka nebudeme řešit. Teďka já se vrhnu, ale ještě mi chybí jedna důležitá věc, tu lopatu tady nechám, vezmu si tady tuto, toto je co, to je ten Fortune 2, to ten... Taky nepotřebuju, tak. A zjistím, jestli tady mám nějaké dýně. Já si myslím, že pravděpodobně... A, Jack O' Letter, 51 dýní, to je dobré. Tak a ještě musím skočit tady dolů. A tedy, jestli si to pamatujete, náš design obsahuje aj dýně, takže... Myslím, že takhle, výborně. Doufám, že mám místo. Jo, no, tak já si snad to vyjde. Sklidím, co se dá. Když tak zahodím tady ty cobblestony. Zahodím cobblestony. Poberu, co se dá dýní. A ještě tady si vezmu z tohoto, tak přeměním jich co nejvíc na Jack O' Letter a takhle. No a nepřeměním co nejvíc, protože nemám torčky, ale tady si jich můžu ještě vzít aspoň další stack, takhle. Tak a už se na to vrhneme, abych to urychlil, tam doběhnu a ozvu se. Dobře, jsem tady a teda tady už začneme rovnou ten náš design. Tady je kdyby... Jsem minule přemýšlel, ještě offscreen, jsem šel kolem, jak to tady udělat. A myslím si, že by to bylo nejrozumnější, to je, kdyby tady rozšířit o dva bloky dozadu. Rozšířit o dva, protože tady ten jeden, co teďka kopuje, kdyby, ten jeden je pro to, aby se tam dali zase tady ty sandstony. Tady ovšem vidím trochu problém, protože tady zatím, když se na to podíváme z blízky, tak tady už jsou nějaké obvody. Respektive, tady si myslím, že by to mohlo být už tady. Jo, takže to ten tady tak kdyby... No jo. Tady musím dát, už se mi to začíná tady překážet, no tak to, ten jeden oželím. Takhle. A tady rovnou, jak kdyby už bych chtěl, ať začne to. A tady bych dal, už tady už budou... Myslím, že se mi tím nic nerozbije. Tady budu dávat ty sandstony hladké. To ještě můžu předělat na jednu dýni, tak cobblestone nechci. Měl bych si tady založit nějakou bednu. Tam dole myslím, nevím, to je jedno. Takže takhle vlastně budou ty pro ukázku a potom tady bude jak kdyby stěna. Stěna, takže já ještě i tu stěnu musím do nějaké výšky vykopat, asi nějak takhle. Jo, takže to já vykopu a udělám to vlastně až dolů a udělal bych to teda offscreen a ozvu se. Dobře, mám jak kdyby udělanou tu jednu stěnu a teďka ještě pokračuju i v té druhé. A jak vidíte, rovno jsem to protáhl až tady úplně do mrtě. Respektive ne do mrtě, prostě do té dolní chodby, protože tak bylo v plánu, já jsem to akorát předtím zapomněl říct, já jsem prostě byl honem ve spěchu, honem začít. Takže jsem zapomněl říct, že to vlastně budu dělat až teďka takhle úplně do té vlastně až do té spodní chodby a tohle jak kdyby dělám o jedno výš, protože to není třeba vykopávat ten blok, tady ten není třeba vykopávat, že jo, když teďka dělám ten, už teď kdyby ten designovou část, takže takhle už to prostě je třeba jenom celé všechno vykopat, takhle prostě jak to leží, běží a
Jakmile se dostaneme na vrch, to vůbec nevadí, jsem vykopal jeden navíc. Tady to sice bude trošku takové problematičtější, jak se ukázalo. Tady s tím přechodem, jestli jsem se neukvapil, ale chodba už je vykopaná, už ji posouvat nebudu. Já si myslím, že by to mohlo tak nějak těsně vyjít, jak vidíte, tady to těsně vychází, tady bude ten design, toto jak kdyby zůstane tak, jak je, a jo, to prostě těsně vyjde, takže toto zrušíme, toto tady vlastně taky nemá být takhle vůbec, to tu být nemá, tak, a už nám zbývá jenom tady ta, možná i delší, to tam vlastně být může, nám zbývá výborně, dokonce železo najdeme, no tak já myslím, že je to úplně v klidu, co se týče nějaké té. Takže takhle, jak kdyby to já vykopu a jakmile budu nahoře, tak přemýšlím, jo, tady to je dobré, takže tady jak kdyby toto ještě přijde, tady ty horní, a tady teda design bych udělal. Už bych se měl teďka, když to dokopu, tak se teda budu zamýšlet, jaký tady udělám design. Protože tam jak kdyby jsou ty dýně dole, že? Tak tady bych to chtělo dát asi taky nějakým způsobem nějaký dýňový design, ale přemýšlím, jaký, když jsou to jak kdyby schody do. Ještě tam bylo jedno. Když jsou to jak kdyby schody dolů. Jo, jako chápeme se, ten dýňový design, přemýšlím jak, tak to jo, ještě hen zbývá hodně, tady jsem přemýšlel, jestli tady mezi tím neudělat schody, ale to teďka spíš jenom z hlediska té stavby, protože potom později se tady bude jenom jezdit vlakem, ale že prostě by to hodně zrychlilo tu pohyb tady, kdybych teďka tady prostě mohl jít po těch sandstonech, ale byly by to ve skutečnosti schody. Takhle toto vyboříme a toto dám taky pryč. Taky pryč. Tady chybí ten, takhle. A už se blížíme tady k tomu, jak jsem to ukazoval. Takže to bude dobré. A teda já přemýšlím nad ten designem. Takže ten design bych zatím nechal. Jaký je tady design? Tady je ten dřevěno. Já přemýšlím, že si neudělat takový tenhle, že dřevěno sandstoneový. Přemýšlím, nic mě nenapadá. Takže to zatím ještě asi nebudu řešit, ale budu to řešit až v chill. Tak jo, teďka bych sem chtěl všude dát ty sandstony. Tak, úplně blbě, to ten tady být nemůže. Ten tady být nemůže. Takhle, takto. A dobré, teďka jak kdyby už jedu v té dolní té. A jak vidíte, ještě tady vidím chybičku, která by mě mohla vadit, že tady dole. To není tak úplně chybička, to je spíš prostě neomalenost, jak jsme to stavěli, no. Je to tady takové to, že jak kdyby já jsem to vymyslel, ono to bylo tady o jeden blok, ale pak tam nahoře kvůli těm vyhybkám jsem to prostě o jeden blok posunoval a už ta chodba byla vykopaná, mě už se prostě nechtěla překopávat, takže proto to je tak, jak to je. A tady si myslím, že by měl být zase sandstone, takhle, tady co? Asi podle vzoru na druhé straně bych tam dal dřevo a nad to bych dal sandstone, tak. A tady to je otázka teďka, jestli tady budu dělat ten dřevěný design, ten by pak vypadal nějak takhle. No, takhle by zrovna nevypadal, to je úplně blbě, ale jo, takže by to prostě bylo něco takového. A nebo už tady rovnou dát ten dýňový design. Já si myslím, že už by tady rovnou měl být dýňový design. Ale to znamená teda, já se podívám, jak je dělaný ten dýňový. Jak vidíte, dýňový má dole dřevo. Tak jo, takže to s tím dřevem bude tak jako tak. Akorát tady to je zajímavé, že to, jak to takhle přechází ty chodby. Tady toto bude taky zajímavé, tady to napojení. Protože když se podívám tady na ten trend, tak to vychází, jak kdyby takhle, že by to mělo být takhle napojené. Tady takhle, jo. Takže takové, jako je to takové vidlácké celkem, no, prostě nedá se s tím, nedá se svítit. Takže tady můžu dát toto. A teda udělám ten design takový, to jak jsme se teda dohodli, že ho udělám dřevěno-dýňový, akorát tím, že to je víc bloků, tam asi bude. No, to je zatím daleko. Takže teďka já bych tady nasázel ty dřevo až po vršek. Takhle dáme dřevo a zamyslíme se vlastně, kolik bloků, no mi možná ještě dojde po cestě, no, když si tímto tempem to budu dělat, tak mi určitě dojde. Jak to vypadá vůbec? Jo, to je dobré, a tady bych to ještě rovnou, když už jsme tady u toho, to světlo posunu o kousek, posunu sem, už mám 6 železa, je to v pohodě. Toto je myšlenka taková, že to jak kdyby takhle zapluje dolů. Že to tak kdyby takhle zapluje a tady rovnou začne vznikat ten design. Takže já to předvedu. Cvik předvedu. Toto je asi na tohle. Tak.
A tady to začne takhle zaplouvat prostě dolů a takhle to půjde až zase, až prostě do mrtě, co nás to pustí, že bude tady ta druhá strana. A jak kdyby teďka vlastně ta druhá strana bude taky dva bloky, ale to bych s tím bych se teďka nezaobíral, to bych udělal potom offscreen, bych dokopal ten druhý blok. Jo, takže takhle bych se mi to líbilo, že to jak kdyby zapluje dolů, ale tady to nezapluje, tady to bude pokračovat a to ten tady asi není, přemýšlím. Nebo co tam může být, já si myslím, že by tam měl být. Nebo ještě je varianta to pak udělat takhle. Že to bude kdyby takové... No! Jako nevypadá to nejhůř. Přemýšlím tady, jak kdyby ten design potom si moc nedokážu představit. To bych teďka musel, jo, tu torčku jsem tam teda tak umělecky dal. Takhle, toto všecko, tak dám tu torčku sem a dám si sem jenom takové ilustrační dřeva, abych si představil, jak by to vypadalo, dám, vrátím se sem to světlo. No jako je to takový jako projekt, no. Tady to ještě musím prožít, jak to bude. Tady dám světlo navíc a tady začnu, budu pokračovat v pokládání, no takhle nešikovně ne. Budu pokračovat v pokládání jednotlivých plaňků, toto je blbě, tak to rovnou opravím. Budu pokračovat v pokládání jednotlivých plaňků, takhle, a teď bych ještě se zamyslel. Tady jak. Tak jo, tady to uděláme teda takhle, dobře. Ukecali jste mě takhle. A takhle. A vlastně tady ten blok už tam být nemusí, tady to bude nějakým způsobem zadělané. Jo, takže takhle to je. A vypadá to megalomanské, ale to až tak megalomanské není. Tady náš vstup do řízení. A teda tady... Já jsem si tady ten udělal takový, jaký je. To jen musím dodržet. A ještě nějaký ten design přemýšlím. Tady máme jaký design, no tak to by se nám tady zase bude být, protože tady je design... Tady je design takový. Já teď se snažím zamyslet, jak to předělat. Tady nás z vrchu něco omezuje. Jestli si správně pamatuju, tak nás tady nic neomezuje. A vzpomněl jsem si, že mám vyplé příšery, ale to nám vlastně nevadí, že jsme žádné nepotkali, jenom pár těch más, tak vyhodím jedno maso, ať jsme si kvit. A ještě se teda ustavičně zamyslím. Ještě domím, promiňte, já se tady něco najdu. No, takhle já už se jako budu nad tím přemýšlet teďka. Přemýšlím. Ono by to chtělo tam dát asi dvě vrstvy dřeva, jak to vychází. Dvě vrstvy dřeva, už to tu vidím. Tak, dvě vrstvy dřeva. Takže buď bych tam dal dvě vrstvy dřeva, já jsem si našel spoj, za chvíli jedu do města, takže jsem si přišel najít spoj. Tak, tato ta horní vrstva, ta je jasná. To budou ty briky, říkám to správně. Jo, to budou briky. A teďka tady dvě vrstvy dřeva a jedna vrstva dřeva a buď to bude takhle, že tady budou ty dýně, kterou se mám tady z nepochopitelného důvodu jenom jednu. A já mám všechny dole v bedně. Takže bude vždycky dýně, takhle dýně, takhle a už mi došlo i tohle, no. Buď takové jako hodně dřevěné to bude. A nebo... Budou dýně vždycky... By tady byly, i to ten vlastně by se dalo udělat, že to ty dva bloky budou taky... Takové. Jo, a vlastně to by pak znamenalo, že... Co by to znamenalo? Že i to ten blok by byl kamenný, i to ten by byl kamenný, říkám-li to správně. Jo, a tady by byly zase plaňky. Na to by něco nesedí, to ten tady je navíc. Jo, vlastně teďka vlastně tam dominuje kámen. Tady by to taky museli jsme předělat. Vlastně dominuje kámen a v tom druhém designu dominuje... Dominuje to dřevo. Já nevím. Já bych to asi udělal takhle. Já si když si vezmu na druhou stranu, že to bude... No, takže jako očividně je první třeba udělat ten strop. To je teda jako očividné. A až potom uvidíme, co a jak. Jo, ten strop to je prostě jasnačka, tak tady to ještě jakési nedořešené, co to je. No, takže vlastně celý strop přijde teďka skopat o jeden blok. I tady určitě. Vlastně celý strop, tak ne, moment, tady jsme měli výšku kolik. Tady to je divná výška. Jeden, dva, tři, čtyři, pět.
tak musíme zachovat mít 5 i tady. No, musíme 5 tady, 5 tady, takže 1, 2, 3, 4, 5, to máme. Jo, a tady už jsou jak kdyby ten designy, takhle bude design až do strany, takhle. Jo, no a tady jsem teda přemýšlel, jestli by to nějak nechtělo i tady to ty dva, jak kdyby udělat tady dál. Protože ono by to přesně vyšlo, že by tady byl. Já už teďka jak kdyby přemýšlím nahlas, ale to si myslím, že není ke škodě. Tady přemýšlím, že takhle by byl to ten. Jo, a jak kdyby... by to tam pak mohlo plynule přejít. A byla by to tady takový větší prostor, by to tady byl. Já si myslím, že to vůbec nevadí, že to prostě bude takové otevřenější. Takže toto ještě někdy předěláme v následujících dílech. A teďka tady, toto zrušíme, škoda světla, zaděláme to. Ne, nezadělám to, nedostanu tam. Takže takhle, je, to se bude blbě stavět, už to cítím. Prostě ono to je jak kdyby hodně vysoko a to bude člověka bolet za krkem. To bude bolet za krkem. Já nevím proč, ale mě prostě vždycky, když Minecraftu stavím takhle, tak mi prostě z toho bolí za krkem. No, takže tak, co já bych? Teď, já bych mohl fakt zkusit vymyslet ten design, to znamená, že já si vezmu tady více dýní, to tady být fakt nemusí. Vezmu si jich tady víc, dám se místo toho provizorní osvětlení. Vezmu si, tak, moment, potřebuji toto, a tak, mám jich asi tak, to by mohlo stačit. A teď, mám jich tak, to by mohlo stačit. Takže teďka já pokusím se udělat ten design, jestli se mi ho teda podaří napodobit. Toto je taky špatně. Jo, a toto je ten dominant, kde dominuje kámen. Že, říkám to správně? Jo, to je ten, kde dominuje kámen. No a tady je tma, ale to vyřešíme jednoduše. Tak, takže tady dominuje kámen, omlouvám se. Takže, dominuje, o, to jsem teďka řekl několikrát po sobě, nevadí. Takže, no, a kdybych si tady třeba na druhé straně zkusil načrtnout, ne. Jo, a tady je prostě s tím kamenem, to je takové, no, tak já myslím, že to bude ještě zpátky, že opravdu to udělám do takového toho světlého stylu. Protože tam bude, jak kdyby ještě strop bude kamenný, to bude mít takový... Jo, takže já jsem teďka jsem to promyslel a rozhodl jsem se, že si to teda první jako vyzkouším, jo, ať je to tady na tom začátku si to můžu vyzkoušet. Vlastně dva bloky toho a jo, a teďka by ještě byla varianta. No to tak asi nechám pomalu. To vypadalo docela pěkně. Teď přemýšlím, jak to dělat. Takže dole jsou dva bloky a tady je jeden blok a teď by měly být dva bloky od vrchu. A nebo by mohly být dva bloky toho takhle a byl by tam jenom jeden blok toho. Jo, ale tady zase přemýšlím, jak by to vypadalo ten... Ty dýně prostě to by vypadalo. No, já jsem říkal, že každý druhý. Takže ob dva, to by znamenalo, že tady bude dýně. Dáme tam dýní, musím si ji nachystat, tak. To by znamenalo dýní, to by znamenalo blok. Blok, blok, blok. Blok a tady... jo, tady mi to totiž ujelo. No, takže vlastně tady to ty musím takhle změnit. Musím změnit, tak. Dýně bude kde? Dýně bude tady. Doufám, že to osvětlení dýněma bude dostatečné. Tak, to bychom měli, no, vypadá to tak, bych řekl, zvláštně. Vypadá to tak zvláštně a přemýšlím, jestli, když teda ještě tady provedu jednu úpravu, že vlastně tady toto dám a místo toho budou dřeva, tak je to takové hodně dřevěné. Je to hodně dřevěné a mně se to asi líbí víc. Jo. Protože si vezmu v potaz, že vlastně celá ta strop bude kamenný. To je prostě mrtě kamenné, jakože, jako, jo. Takže takhle bych to udělal. Co tady ten blbneš, tyjo. Takhle to uděláme, dý něco druhé, a teda tohle je tu špatně, a tady přijde dát... Oh, to nám došlo teda brzo. Takhle vlastně jdou vždycky dvě od vrchu. Já to budu asi dělat od vrchu normálně, já vždycky dám dvě od vrchu, dvě od vrchu, dvě od vrchu, to už je moc, dvě od vrchu, dvě od vrchu. Jo, to půjde, už se blížím k tomu. Aha, jo, to je ten předchozí. To ten je špatně, ale můžu si tady dát provizorní osvětlení. Dvě,
Dvě jsou a... Jo. Moment, já přemýšlím. Jo, a ještě od spodku přijde jedno, takhle. Jsem se musel usilovně zamyslet, jak to vlastně míním. Takhle, takhle. Jo, takže už to máme a vlastně... Jo, a tady zase nejsou ty... není to tady nižší? Ne, není. Tady budou všude dvě. Takhle budou dvě. Je to tak, je to dobré. Po dvou a došlo mi... došlo definitivně to. Jo, tady ještě přemýšlím, jak to udělat tady s tím, jako kde chci, aby to bylo, jak kdyby... To má čas, to všechno se pořeší, to prostě teďka jen tak jenom zkouším. Tak experimentálně tady dám tohle. Jo, to půjde. Tak, to ten je tady navíc, mi to tady celé rozhazuje. Takhle, no a to ten je tady taky navíc, tady samozřejmě nebude. Takže dvě dýně, jeden, dva dýně, jeden, dva dýně. Já se musím počítat nahlas, protože jinak to je na mě moc náročné. Teď jo, co jestli mi to pěkně vyjde? I kdyby přemýšlím, jestli já jsem to tam nahoře nezačal nějak random, že bych teďka ty všechny dýně musel předělávat. Hrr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 
rohu. Já blbec, já musím začít od spoda. Ty dýně, já je musím začít dávat od spoda, protože vlastně, když je dám vám od vrchu, tak... Jej, já jsem hňup, no. Ne, vlastně, tak já když se seběhnu a podívám se, jak to tu vypadá, tak já je musím dát od spoda. No jasně. Tady je dýně a ob dva vloky. Takhle. No mi ta dýně vyznívá tady. Jo. Teď tady prostě takhle slyším slajma, ano, nestresuju z toho. Takhle bude dýně. Kámen. No, je vlastně takhle dýně. Takhle. Budou dva kameny, toto dýně, toto, dva kameny, takhle, dýně, dobré, tak jo, a takhle bude zase toto, kámen, no jestli se to trefí hned na ten, tak to bude zajímavé, to jsem sám velice zvědav, jestli se to trefí na ten design, kámen, a tady už nemusím dodělávat ty dýně, kámen. No jasně, že to nevyjde. Ale to mi nevadí, já jsem s ním teďka kdyby počítal, když jsem to začal dělat. Jo, tady ty dýně přijdou o jedno posunout. Nikdo by si toho nevšiml, ale... O jedno níž, to znamená, že tam bude v rohu. Jo, myslel jsem si to správně, že to je kdyby... Jo, a tady to přijde, takže do příštího dílu, já na této díly dělám teďka trochu kratší, ale nezdá se nic dělat. A zase makám off screen. Takže do příštího dílu já vyměním tady tu sérii těch dýní. A vykopu tady tu stranu, vykopu, jak vidíte, tady máme vykopáno, tady budeme jenom designovat. Vykopu tady tu stranu a tady s tou stranou zatím nevím co. Takže vykopu tam tu jednu a teda uvidíme se příštím díle, doufám, že se vám tento díl líbil a uvidíme se někdy příště. Tom se loučí, čau.